Vítám vás u dnešního videa a přeji krásný nový rok 2023. Dále vám přeji spoustu dobrých rozhodnutí v tomto novém roce, a to ať už na šachovnici, a nebo ve vašem osobním životě. A právě kvůli těm dobrým rozhodnutím na šachovnici jsem si připravila takové inspirativní video. Dneska se podíváme na 10 nejlepších šachových tahů roku 2022 nominovaných šachovou společností chess.com. Bude to tedy 10 ukázek, 10 partí, vždy si trošku představíme tu party a poté dostanete 10 vteřin na to, abyste našli ten správný, nejlepší, naprosto luxusní tah. Úplně chápu, že často ten tah bude velice komplikovaný a složitý a 10 vteřin není dostatečná doba na to, aby člověk ten tah našel, takže, prosím, neváhejte si stopnout video a strávit nad pozicí tolik času, kolik je potřeba, abyste ten geniální tah našli sami. Tak pojďme se na těchto 10 skvostných tahů podívat. První ukázka bude z partie, kde bílými hrál český velmistr Vlastimil Babula proti srbskému velmistrovi Aleksandru Kovačevičovi. V této pozici vidíme, že černý naposledy zahrál tak střelec E6. Pojďme se nejdříve podívat trošku na materiál, protože si všimneme, že černý má střelce navíc, má dva střelce a jednoho jezdce a bílý má pouze jednoho střelce a jednoho jezdce. Ale bílý má za toho střelce vlastně kolik navíc pěšců. Bílý má 1, dva, tři, čtyři, pět pěšců proti třem. Takže má dva extra pěšce plus i útok vlastně trošku na toho krále. Pojďme se podívat, jak partie pokračovala. Bílý zahrál E5, napadnou střelce. Černý to ignoroval a okamžitě chce útočit na pole B2. E krá D6, dobrali jsme tady tu figurku. C 6 Bílý zahrál jezdec krát F7 obětuje jezdce a chce útočit na krále. Tak a teď je čas na vás. Co zahrál černý? Černý na tahu. Možná jste tento tah našli. Černý zahrál dáma C2. Wow. Co tento tah dělá? Tak za prvé, černý dává králi šach. A když král dámu sebere, tak teď musíte najít ten nejdůležitější tah. Střelec F5. A černý dává králi mat. Tento střelec ho napadá. Tento jezdec brání tato pole. A toto poslední pole chrání věž. Král nemůže jít zpátky, proto pořád brání tento, tento střelec. A není co představit. A toto je tedy mat. Když se vrátíme zpátky, tak dáma C2: pokud král se rozhodne utéct, tak mu to vůbec nepomůže, protože ta dáma sebere tady pěšce a je to také mat. Pojďme se podívat na druhou ukázku. Zde máme partii polského velmistra Jana Dudy. Proti nizozemskému velmistrovi než Girimu. Bílý se bral zde pěšce na F5 a černý zahrál Dáma krádé 4. Vidíme, že pozice je velice komplikovaná. Černý teď vlastně dává dvoj úder, ale i tento král je slabý, když tady ta bílá věž vlastně ovládá sedmou řadu a hrozí, že i dáma se nějak třeba zapojí do útoku a možná i tento střelec. Dobrá, co se stalo? Král H1. Černý zde tedy nesebral toho jezce, protože by opravdu následovaly problémy. Jako šach, tady šach, šach a takhle vlastně nakonec opravdu dáme mat. Proto po král H1 černý zahrál věž AC8. A teď je váš tah. A tentokrát je tím geniálním tahem tah věž G7. Další oběť a další vynucený tah, kdy my dáváme králi šach. Král určitě tu věž musí sebrat, aby se pokusil nějak přežít, protože když uhne na H8, tak býví zde má několik možností, jak tu partii zakončit. Mně se asi nejvíc líbí dáma H5 šach, kdy vynutíme, aby král teď sebral tu věž, a my teď například můžeme dát další šach, kdy my otevíráme střelce. A když věž sebere, tak my teď dáme další šach. Chrání tu dámu. Musí sem. Tady třeba dáme další šach. Král uhne a dáváme mat. Těch možností tam byla spousta. Tohle byla taková naprosto vynucená varianta. Po věž K7, král tedy sebere, a teď následuje další řádka těch vynucených tahů, které je potřeba vidět, než vůbec zahrajeme tu oběť věž G7. Přišlo F6, krále nutíme jít na H6, Kuň G4, vidíme, že ten král nemůže jít sem, protože pěšec to blokuje, nemůže jít na celou diagonálu. A tak zahrál král G5. A teď je další luxusní tah. Na který vám nechám dalších 10 vteřin, abyste se nad ním zamysleli. Tím geniálním tahem je dáma F5. Dva vykřičníky. Černý má pouze jednu odpověď, protože král nikam nemůže uhnout. Přijde tedy jezdec krát F5, věž krát F5 a teď je to naprosto krásné. V partii se nestalo král bere G4, ale kdyby se tak stalo, tak dáváme jedním tahem mat H3. Pěšec napadá krále, věž všechno blokuje a střelec chrání tu věž. V partii se po věž krát F5 stalo král G6 a následovalo. Věž E5, na Češ Černý se vzdal, protože Černý teď dostane vynucený mat také. Například půjde král F7, dáme šach, král G8, jediný tah, a teď tu máme krásný dvojtahový mat, jezdec H6, král H8 a věž H7. Pojďme na třetí ukázku. Bílými zde hraje americký velmistr Hikaru Nakamura a černé figury hájí ruský velmistr Andrej Esipienko. V této pozici zahrál Hikaru věž krátce sedm, sebral pěšce a přemístil tu věž na sedmou řadu. Černý bránil sedmou řadu a zahrál věž D7. Přišlo věž C8 šach, věž D8. Co teď zahrál bílý? Máte 10 vteřin. Tentokrát je tak trošku skrytější, ale pořád naprosto skvělý. Přišlo střelec krát F6. Dva vykřičníky. Proč je tento tah tak perfektní? Tak za prvé, pokud dáma se rozhodne sebrat střelce, tak my normálně tu dámu můžeme sebrat, pěšec dobere a my najednou sebereme tu věž zadarmo, protože ta dáma, co byla tady na E7 nebo poté na F6, už vlastně nebrání tu svoji černou věž. Když se vrátíme zpátky, tak víme, že dáma toho střelce sebrat nemůže. Když dáma kamkoliv uhne, tak my takhle sebereme věž zadarmo a Jednak budeme asi dávat mat, ale každopádně jsme získali věž naprosto zadarmo. Černý proto musí sebrat toho střelce. Na Češ následuje velice silný tah dáma G4, což je vlastně pointa celé té varianty. A teď černý král může jít na H8, na F8 nebo na F7. Zase dáma nemůže představit, protože by nechránila tuto věž. Jakmile ale král uhne na jakékoliv z těchto tří polí, tak vždy ztratí tohoto střelce na B5. Pojďme se podívat například na tah král H8. Bílý zde má úplně skvělý tah, dáma B4. Tomuto se vlastně říká tak trošku odlákání figury, kdy my chceme odlákat tu dámu, aby dámu sebrala a aby ta dáma nechránila tu svoji věž. A jakmile černá dáma sebere bílou dámu, tak my máme mezi tah a pokud král uhne, tak my teď sebereme tu dámu a máme kvalitu navíc. Teď jsme tedy nezískali střelce, ale získali jsme kvalitu. A pokud ta dáma uhne někam jinam, například sem, tak my naopak první můžeme sebrat tu věž a poté sebereme střelce. A vlastně projdeme do vyhrané koncovky. Zde vidíme, že černý má 1, 2, 3, 4, 5 pěšců a my máme 1, dva, 3, 4, 5, šest pěšců. Další možností je zahrát král F7. Potom zde máme jednoduchý dvojúder, dáma H5, kdy atakujeme jak krále, tak střelce. V partii se stalo král F8, na češ přišlo běž král D8, dáma král D8 a zase dáma B4 a máme zde tvoj úder. Po dáma E7 BD sebral a nakonec vyhrál tuto pěšcovku. Černý dobral ještě sem, přišlo král F2, ale tyto pěšci jsou pěkně roztrhaní a Bílý neměl problém tuto partii dotáhnout do vítězného konce. Další ukázka je z partie mezi ukrajinským velmistrem Vasily Ivančukem a holandským velmistrem Jordanem Van Forest. Zde vidíme, že bílý zahrál tah jezdec E5, kdy dává více tlaku na tohoto jezdce, který je už dávno svázaný díky těmto dvěma věžím. Černý se proto rozhodl zahrát tah jezdec B8. Uhybá tím jezdcem a chce měnit věže. Bílý zahrál velice zajímavý tah střelec A3, kde se snaží odlákat tohoto střelce od chránění věže. Kdyby ten střelec sebral, toho střelce, tak bílý sebral na C7 a kdyby střelec ještě sebral na C1, tak bílý má takovou skvělou pastičku věž C8, kdy vlastně dává do vazby jak dámu, tak krále a ta věž je chráněná střelcem. V partii se stal tak dáma D8 a nyní máte 10 Co zde zahrát za bílého? A naprosto unikátním tahem je tady tah Jezdec D7. Mně se obrovsky líbí, jak my skočíme jezdcem do naprosto nebezpečného území, kde nás napadá jeden jezdec, věž, druhá věž, další jezdec, i dáma na nás útočí. Ale my vlastně díky tomu tahu Jezdec D7 naprosto komplikujeme vlastně tu spolupráci černých figur protože nyní se ty dvě věže nehlídají a my chceme tu jednu věž sebrat a jakmile střelec nás dobere, tak zase tento střelec může sebrat věž. A nebo vlastně hned ten střelec hrozí sebrat tohoto střelce a udělat dvojí úder. V partii se stalo věž E krát D7, přišlo střelec krát D6, věž krát C2, věž krát C2, Věž D6 a věž C8. Kdy zase vidíme, jak ta věž dává vazbu na dámu a na krále. A po dáma krát C8, střelec krát C8 má bílý obrovskou výhodu. V této partii však měli oba hráči málo času a když je nedostatek času, tak jezdci jsou opravdu, opravdu nebezpeční, takže nakonec se černému podařilo tuto partii vyhrát. Každopádně to nic nemění na tom, že ten Tah jezdec D7 byl naprosto skvostný a zařídil bílému vyhranou pozici. Pojďme dál. Tato pozice je z partie dvou argentinských velmistrů. Bílými hraje Leandro Crisa a černými Ariel Sorin. Bílý zde zahrál Tah jezdec EC3 kdy vlastně chrání si na zpátek tohoto jezdce a uvolňuje diagonálu jak pro dámu, nebo možná i pro pěšce dopředu. Následovalo E6 a bílý na A přišel naprosto skvělý tah dáma G6. Bílí se nebojí obětovat dámu, protože pokud jí černý sebere, tak přijde střelec krát G6 mat. Bílý napadá černého krále a král nemůže ustoupit na E7, protože zde máme jezdce. Nemůže ustoupit na F8, protože je zde věž a vůbec není co představit. Po dáma G6 soupeř nesebral tu dámu, přišlo věž F8, ale po dáma krát G7 E krát D5, C 5 ten střelec teď musel uhnout. Jezdec krát B5. <kly> se ta partie úplně rozpadla a Bílý za čtyři tahy vyhrál. Nyní máme ukázku, kde Bílými hraje mezinárodní velmistrině Daisy Cory a Černými hraje indická velmistrině Dronavali Harika. Bílý zahrál věž C1 a napadá Černého střelce. Chce, aby se odsunul. Nyní přišlo věž HC8 a Bílá si pravděpodobně myslela, že Černá udělala chybu. Bílá proto zahrála věž krát C3. Přišlo věž krát C3 a SB2. Bílá váže tu věž a věří, že takto vyhraje materiál. Přišlo věž C8, věž B3. Černý na tahu. Hrajte jako indická velmistrině Dronavali Harika. A ten nejgeniálnější tah je zde jezdec D4. Pojďme se na něj podívat. Pokud se bílá rozhodne sebrat toho jezce například pěšcem, tak ten pěšec na dnou blokuje tuto diagonálu a černá věž může dát mat na poslední řadě. Pěšce jedna, střelec krátce jedna, věž krátce jedna, teď ještě koník se tam schová, sebereme a černá dala mat. Pokud pojezdec D4 sebere bílý jezdcem, tak bude následovat naprosto to stejné. Takže teď víme, že ten jezdec se sebrat nedá. Co ta věž? Pokud bílá sebere střelcem, tak my znova sebereme toho střelce. Zase nemůžete sebrat toho jezdce, protože dáváme mat na poslední řadě. A pokud bílá sebere věž, tak zde máme krásnou vidličku. A nakonec bude materiál rovný, ale vlastně černý se trošku vysekal z těch problémů. A další věc je, že v koncovce většinou vyhrává ten, kdo je schopný udělat si volného pěšce. A zde, když se teda posuneme, a zde máme dva pěšce proti jednomu, takže určitě černý má převahu v této koncovce. Po jezdec D4 by mohlo ještě se zahrát a, věžkrát C3 okamžitě, Nyní my nesebereme tu věž, protože pak by to sebral střelcem a naopak ten jezdec by byl svázaný, ale zde by černý okamžitě mohl dát vidličku a vlastně vyhrát tak i kvalitu. V partii se tedy po jezdec D4 stalo střelec krát C3, věž krát C3, přišlo jezdec krát F3, G krát F3, B6 a černá nakonec dovedla tuto pozici do výhry. Pojďme dál. Další ukázka je z partie uzbeckého velmistra Shamsidin Vochitova proti ukrajinskému velmistru Andreji Volokitinovi. Bílý zahrál tah dáma G5 a velice rád by dostal tu dámu na F6 a poté dal mat běž H8. Následovalo střeleckrát F3 a je zajímavé, že po tahu střelec krát F3 ten tah dáma F6 bohužel nevychází. Protože černý zde má nádherný tah běž H1. Kdyby napadáme krále a jakmile ten král to sebere, tak máme tah dáma F1, následuje král H2 a dáma krát K2 mat. Po tahu střelec krát F3 tedy bílý musí najít nějaký tah a má zde velice silný tah a vy zde máte zase 10 vteřin, A tím naprosto neskutečným tahem je tady tah jezdec D4. Dva vykřičníky. Proč je tento tah tak skvělý? Tak za prvé, my opravdu hrozíme toho střelce sebrat. Když se ještě vrátím zpátky, tak my toho střelce nemůžeme sebrat okamžitě, protože poté vlastně černý dobere toho jezdce a kdykoliv se může vrátit sem a napadat krále. Takže potahou jezdec D4 tak trošku bráníme svého jezdce. Teď, pokud černý se rozhodne toho pěšce sebrat, tak my zde máme skvělý tah dáma E5, kdy my stále jsme na té diagonále a chceme zahrát věž H8 mat. Pokud černý bude chtít zahrát ten stejný trik, tak my už nemusíme tu věž sebrat, abychom dostali mat, jak to víme. Ale můžeme bezpečně uhnout králem na G3 a po nějakým F6 dokonce jít dát mat tímto způsobem. Tak to je jedna věc. Po jezdec D4 může černý zahrát střelec E4, což se stalo v partii. Nyní však má bílý ten tah dáma F6, kdy kryje ten F sloupec a zároveň útočí na ten mat na H8. Pokud tady Černý bude chtít zahrát ten stejný trik, tak teď už ale nemá ten tah dáma F1, protože ten střelec na F3 vlastně blokoval tuto dámu předem, ale teď už není co blokovat. Takže se vrátíme jenom ještě chvilku zpátky. Je zde z D4 naprosto skvělý tah. Máme zde osmou ukázku. Bílý hraje americký velmistr Vesliso. Ve a černými zde hraje arménský velmistr Grant uh, Melkumian. Poslední tah bílého je věž E3, kdy bílý se pravděpodobně chce zdvojit na E sloupci. Černý zde zahrál zajímavý tah E5. Pokud se bílý rozhodne sebrat toho pěšce pěšcem, tak to dovolí černému vyvinout střelce a možná získat nějakou aktivitu figurek, protože najednou útočí na tohoto pěšce. Bílý zde má takový zajímavý. Counter attack E6 a celá partie je komplikovaná. Po E5 se však Bílý rozhodl zahrát střelec H6. A Černý zde zahrál E4. Je trošku zajímavý, že si uh, ten arménský velmistr myslel, že americký velmistr pravděpodobně přehlídnul tuto vidličku, nebo trošku si nemůžeme vysvětlit, jak je možné, že se nad tím tahem E4 možná trošku nezamyslel déle protože E4 není dobrý tah. Máte dalších 10 vteřin, co zde hrát za bílého. A možná jste to našli, nejlepším tahem je zde zahrát věž krát E4. Obětovat věž. Proč? Protože černý tu věž nemůže sebrat. Pokud by černý sebral věž, D krát E4, tak zde máme další geniální tah, dáma krát F7, kdy dáváme okamžitě mat. Pokud ten král uhne, tak dáváme mat. A pokud ten král sebere tuto dámu, tak zahrajeme střelec c 4 a také dáváme mat. Král může ještě zahrát král F6. a Teď zde máme vynucené tah, jezdec krát E4, král F5. G4, král krát E4, věž E1, ten král nikam nemůže, má pouze poslední políčko a věž E3 mat. Takže po věž krát E4 černý se nakonec rozhodl zahrát. Jezdec F8, věž na F4, F5, a další překrásný tah následoval a to je jezdec krát F5, kdy Bílý se úplně rozhodl rozbourat to královské křídlo a zautočit na krále. Přišlo G krát F5, věž krát F5 a tady vidíme, že už je několik figurek připravených dávat mat tomu černému králi. Máme zde předposlední ukázku. Bílými hraje maďarský velmistr well Richard Raport a černými azerbajdžánský velmistr Saši Kirjan Mameděrov. Vidíme, že bílý útočí na dámském křídle a černý naopak na královském křídle. Takže to bude tak trošku kdo z koho. Kdo zvládne dát mat první. Přišlo. H krát G5. Dáma krát B7. Král D7 utíká ze šachu. Střelec B2 napadá černou dámu. Černý na tahu. Co zde zahrát? A přišel naprosto skvostný tah. Věž krát H2. Dva vykřičníky. Proč je tento tah tak geniální? Takže zaprvé otevírá H sloupec. Pokud se bílý rozhodne sebrat černou dámu, tak my můžeme sebrat se šachem na G2, král krát G2, zahrajeme střelec F3 šach, král uhne, věž H8 a teď máme vlastně nezastavitelný mat věž H1. Pokud ještě bílá dáma nám dá šach, tak my klidně můžeme představit, a teď už není nikdo, kdo by nám mohl dát šach. Po tom tahu věž krát H2, Bílý tedy nemá opravdu, jak se zastavit před tahem věž krát G2. Může ještě tu věž sebrat, ale poté my zaktivizujeme další věž, král uhne, dáme šach, jediný tah a jsme zase úplně v té stejné pozici, kdy budeme dávat mat na H1. Máme zde úplně poslední ukázku. Bílými hraje mladička, 12-letá hráčka, která už má elo skoro 2400. Je to čínská Miaoy Lu a černými hraje arménská velmistrině Lilith Mrkyčan. V této pozici vidíme, že všechny figurky tak trošku lítají po šachovnici. Je to velice nebezpečné pro černého, jak tady míří a jsou aktivní. Na druhou stranu černý má materiální výhodu. Vidíme, že bílý má pouze jednu věž, černý má dvě věže. A lehké figurky je to 3 na 3, takže černý má o věž navíc. Přišlo zde jezdec E5, kdy černý vlastně se snaží dávat více tlaku na tu svázanou figurku. Černá odpověděla F6, střelec krát F6 ta věž to nyní nemůže dobrat, protože pamatujme, že ten jezdec je svázaný, takže po běžkrát F6 by to dáma normálně mohla sebrat. Přišlo A6. A nyní je bílý na tahu. Najděte ten nejlepší tah, který našla 12-letá. Brzy to bude určitě velmi strině. A tím tahem je jezdec F7 dva vykřičníky naprosto skvělý tah. Ten jezdec napadá dámu a vlastně chce, aby ta dáma utekla od obrany pěšce na E6, aby naše věž mohla toho pěšce sebrat a dát černému králi mat. Pokud černá sebere toho jezdce, jak se stalo, tak následuje dáma G8. Jezdec je ve vazbě, takže se nemůže představit Černá má tady dvě možnosti. Buď představit věž, anebo představit dámu. Pokud představí dámu, tak ta dáma zase nechrání toho pěšce na e6 a po věž krát e6 věž e7 ta partie bude brzy prohoraná. Teď přemýšlím, jak dát mat. Asi tady. Věž d8. Je to vlastně otažný šach a taky zároveň šach tady a král vůbec nikam nemůže. O dáma G8 se černá vzdala, ale další možností ještě bylo zahrát věž F8, ale po tomto tahu my zahráme věž krát E6, jediný tah je dáma krát E6 a dáma krát E6 je mat. Tak to je pro dnešek vše. Doufám, že se vám tyto okázky líbily, že vás tyto nádherné tahy budou inspirovat ve vašich šachových partích v roce 2023. A ještě jednou vám přeji všechno dobré v tomto novém roce. Ať je tento rok plný radosti, zdraví, nových příležitostí a osobního růstu. A nezapomeňte, pokud se vám video líbilo, neváhejte sledovat tento kanál. Mějte se krásně.